Hlediska. No ne, to se dělají tyhle ty a koloběžku nebo kočárek. Takže vidíte, kde mě uvidíte, až mi bude 40. Ne, dobře, a, v tom vašem soukromí máte nějaký koncept, jak byste si to představovala, až teda po zkušebním období najdete toho pravýho případně? No, ne, já zatím ten modeling a pak by mě bavilo třeba i organizování modních přejídek a tady ty věci pardon, okolo toho. Organizování modních přehlídek. Ano, organizovat. Jste to řekla tak do zatáčky, když na modně a jiná. Už jsem se do toho... Jsem to nechytil, ale organizování modních přehlídek, organizování byste, modních přehlídek. Ale já myslím, jako plánujete si rodinu? Určitě. Určitě, no tak není to tak jistý dneska, že jo? No, to je taky pravda. No, a kdybyste jako mohla mít rodinu, tak to máte nějak nakoncipovaný? Ne, tak jako rodina, já zatím to je takový téma, který když přijde, tak a bude s kým mít, bude, tvoj, teď jsem se do toho zamotala. Nezamotala, no tak bude to je... s kým, mít rodinu, tak určitě se tomu nebudu bránit, ale no, tak, to je jasný, pravdě. Ale... Asi k rodině bych třeba dělala i furt ty přijítky, já si myslím, že to je taková práce, kterou jako můžu dělat furt. No já myslím, že tu rodinu, jestli máte nějaký koncept, jestli chcete pět dětí nebo jedno. Jo, takhle, no tak dvě. Dvě máte vypnout. Dvě. Ano. Chlapečka, holčičku. Ano, a nejdřív ano. Chlapečka, aby se pak o tu holčičku staral. Jo, to chlapec si umějí výborně, no. To je vidět, že jste to už hodně studovala. No, čili máte takovou představu, že nakonec byste byla taková, ale spořádaná, usedlá hospodinka s dvěma dětma, třeba. Vedla byste nějakou modelingovou agenturu a manžel by dělal co, kdyby bylo po vašem? Kdyby bylo po mém, když to vůbec netuším. Mně jedno, jako by bylo, že mě ta profese... co by dělal, hlavně, že bychom si rozuměli. Hlavně, že čili vám je jedno, jaká by byla profese. A myslím si, že na tom nezáleží. Já myslím, že na tom záleží. Když to nebude popelář. Myslím, že vám to úplně když jedno. Když to nebude nebyla. Popelář. Nic proti popelářům. Oni, když se mají dneska taky dobře. To se mají dobře, ale... Myslím si, že by to tak pro vás úplně nebylo, že to takhle říkáte, kdyby na to došlo a stál tam s těma rukavicema. Že to s váma roztočí, hele, tak... Že by vás to přešlo, ne? Nebo představa, že si najdete milýho, něžného, výčepního? Jako, já myslím, že opravdu na té práci opravdu nezáleží. Ale to já myslím, že na ní záleží teda. Tak když myslíte. No já myslím, že i vám na ní záleží, že si tak hrajete na to, že na ní nezáleží. Tak třeba nějaký podnikatel. Když tak třeba nějaký. Tak třeba. Tak jste nakonec pod tlakem si vybrala. Tak jsem si vybrala. A u podnikatele by vám záleželo v čem podniká? Ne. Ne, tam to chápu. Třeba v modě. Třeba jak by měl mohl mít nějaký obchod nebo nějakou značku a že bychom společně vymýšleli nějaké věci. Já bych organizovala přelídky a tak bychom si vypomáhali. A chtěla byste být bohatá? Já myslím, že ani ne. Co? Jste se rozhodla? No, rozhodla. Ani ne? Bohatá, jak se to vezme. Když bych si ty peníze vydělala sama a měla bych tomu možnost. Já jsem se neptal na to, jestli byste si je vydělala. Jsem se ptal, jestli byste chtěla být bohatá. Tak třeba jo. Třeba. A proč to třeba? Je, to je taková otázka, na kterou nevím, co bych odpověděla. Já myslím, teda. Že jo. Já myslím, že jo. Proč říkáte třeba, že nevím? Vy o tom třeba, doteďka jste o tom neuvažovali? Tak já mám... Vám se to zdá jako velmi váhavá... Já jsem teď spokojená, tak jak... To jsem se neptal, já jsem se ptala, jestli jste chtěla být bohatá. Tak já vám odpovím, tak ano. Já jsem si to myslela. A už jsme a proč jste s tím dělala takový obstrukce? Protože už to trvalo moc dlouho. No, ale říkala jste, nevím, třeba musela bych si to rozmyslet. Tak nám není co rozmýšlet, buď ano nebo ne. No je to to ano, jak jsme si tady řekli právě. Ano, je to ano. A od kdy je pro vás člověk bohatý? Kdo by nechtěl být bohatý? To nevím, ale od kdy je pro vás člověk bohatý? Jo, no tak to nevím. To no, nevím. Já myslím, že jo. Ne, opravdu. Ne, fakt nevím. Fakt nevím, od kdy jako by měl být člověk bohatý. Neměl být. Kdy si začnete vy, nebo kdy si myslíte, že člověk je bohatý? Co to je taková hranice, když si řeknete, ten je bohatý? Žádnýho takyho neznám, tak nevím. Prosím vám. Jste měla takovou smůlu? No, právě. Ne, opravdu nevím. Nedokážu vám odpovědět. No tak... Od kdy si myslím. Je to, když má... Tak třeba, když bude mít milion. Když bude mít milion? Tak si myslím, že je bohatý. No to může mít hypotéku, hele, půjčku. No. Tak když bude mít milion, tak se vám bude zdát bohatý? Jo, to si takže budem... on přijde v manžestrovým saku, hele, sešlapaný boty a řekne, ale má milion, a řeknu to, boháč. Jo, boháč. Jo? Třeba. A některý z těch vašich partnerů byl bohatý? To já nevím, já jsem jejich konto nikdy neviděla. Mě to nezajímalo. No to není tak, že si musíte prohlížet konto, to poznáte, ne, se života s ním. Jo, tak asi chudí nebyli. Asi ne, tak třeba jste chodili do nějaký restaurace, třeba ne?
Tak dopřávala jsem si třeba dobrou kuchyni občas. Samozřejmě občas taky jsme šli i do Mekáče a tak. Do Mekáče jako atrakci si dá? No, na driver. Na driver. No ne, ale tak z toho života s takovým partnerem poznáte, jak je na tom existence? Tak jo, materiál. Asi jo. Ne, asi jo, to taky jsem byla 8 let s klukem, který vlastně neměl tolik finančních možností. První. Ano. Ano, tak začínají vždycky. Ale tím, ten jedinej mě nezajímá. Je, to škoda. To byl ten první, že jo? To byla dívčí láska. Ano, správně. Ano, na to budete vzpomínat s těma boháčema celý život. No. My máme tak skvělý vztah kamarádský a co kdo ví... Kamarádství je ideální. Co kdo ví, si spolu celá jednou nebudeme. Myslím si, že ne. Dominika Mesarošová.